Já ho mám docela ráda a myslím si, že na ten program se dívám ráda. Tak jsem si řekla, že se nebudu bát a půjdu sem. Nemám představu, ale já ani nemám ráda mít tu představu. Já jsem taková jako nejradši to mám spontánně a nepřipravené, protože co si připravíte, že jo, to je vždycky úplně blbě všechno. Takže uvidíme. Naopak, já jsem se, když jsem jela z Brna, tak jsem si říkala, že zaplať pamu, že já jsem na té druhé straně. Že vlastně pro mě by to bylo hrozné být na jeho místě. Že to není až taková legrace, že buď ráda, že seš tam, kde seš. No tak to víte, že bych měla spoustu otázek, ale... Je to dobře, že to je takhle. Docela se těším, protože vždycky do Prahy jedu s tím, že mě čeká nějaká zpívaná role, vždycky v autobuse se rozespívávám a tak jsem si tu cestu užívala, že nemusím se tam mumlat a připravovat a opakovat. Že vlastně jsem si řekla, je, to je fajn, to bude jenom takový výlet.